V tomhle videu vám ukážu, jak upéct brownies bez vajec. Tento recept je pro všechny milovníky čokolády. Ahoj, moje jméno je Skotská královna a na tomhle kanále dělám, co jsem dnes jedla, videa a recepty. Do sítka si dáme mouku, špetku soli a kypřicí prášek. Vše prosijeme. Přidáme kakao a opět prosijeme. Všechny sypké ingredience smícháme dohromady a dáme na chvilku stranou. Do kastrůlku si dáme cukr, rozpuštěné máslo a jogurt bez příchutě. Promícháme a na mírném plameni necháme rozpustit krystalky cukru. Do teplé směsi nalámeme hořkou čokoládu a přidáme kokosový olej. Vše mícháme do té doby, než se nám čokoláda i olej rozpustí. Já jsem použila 95% čokoládu, určitě bych doporučila 75% a více. Záleží na tom, jak čokoládové brownies chcete. Směs smícháme se sypkými surovinami a vytvoříme těsto. Já dělám menší brownies akorát tak pro 2 lidi, ale množství si můžete klidně zdvojnásobit. Těsto dáme do formy vyložené pečícím papírem a pečeme zhruba 20 až 25 minut na 180 stupňů. U brownies je méně lépe, takže po 20 minutách špejlí pravidelně kontroluji. Budu moc ráda, pokud se podíváte na další mé jednoduché recepty. Ahoj!